Dobrý večer, vážení diváci. Takřka celý úterní večer je vyhrazen na televizi Barando v politice anebo vašim dotazům. A je krátce po deváté hodině a tento čas je vyhrazen duelu. Ještě před pár dny to vypadalo, že politici jedou tak nějak na půl plynu, že si protáhli novoroční prázdniny a jsou na horách a ještě trošku myšlenkami u volných dnů. Místo opravdu zásadních témat řešili hlouposti, které podle mě snad nemohli zajímat ani je samotné. Ale od minulého týdne se všechno změnilo. Nejdříve se v plné kráse ukázal problém s bydlením. Na ten tady sice já i spousta obyvatel upozorňujeme už roky. Ale co bychom si povídali, nikoho z politiků to příliš nezajímalo. A najednou z ničeho nic se všichni můžou přetrhnout, aby přišli s nějakým dalším novým návrhem, jak ten problém vyřešit, tedy problém vysokých cen bydlení. A stejné to s tím slavným DPH útočeného piva. A pokud by vám toho snad bylo málo, tak se znova objevil problém s uprchlíky. A o tom a o spoustě dalších věcí budu dnes hovořit s místopředsedou sněmovny a se šéfem SPD Tomiem Okamurou. Dobrý večer, pane předsedo. Dobrý večer vám, divákům. Děkuji, že jste přijal pozvání do studia. A tak témata jsem trošku naznačil v tom úvodu. A pojďme k tomu aktuálnímu. V minulých hodinách nebo včera pro, proletěl, prosvištěl doslova naším státem hurikán nebo orka nebo větrná bouře, sabina. Ani se vás nebudu ptát samozřejmě na to, co tomu říkáte, to je příroda, ale máte nějaký výhrady k práci záchranných složek nebo energetiků? Jak to zvládli tu situaci? Tak já myslím, že ty složky, ty, za, ty složky k tomu určené, oni fungují nehledě na vládu, tak myslím, že k tomu přistoupili celkem profesionálně. Já to porovnání mám, protože jsem žil 9 let v Japonsku a tam v podstatě ty tajfuny, což je v podstatě velice silný vítr e, na úrovni toho orkánu, tak e, tam probíhají velice pravidelně. Takže můžu porovnat ta opatření. Tady to probíhalo i v médiích, lidé byli upozorněni. A já si myslím, že to je dobře, že jsme si dali pozor, protože tady u nás v České republice nejsou ti lidé tak zvyklí na ty přírodní katastrofy. My všeobecně patříme k zemi, kde nejsou ani zemětřesení, ani nejsou nějaké sesuvy půdy výrazné. Ne, no, ale ani... tak za, zažili jsme tady několikrát poměrně dramatické záplavy Teď ten, teď ten orkán, říká se až milion kubíků dřeva, že padlo tedy stromů, desítky zničených střech a tak. A mně to teda přišlo, že naše záchranné složky se s tím vypořádaly profesionálně. Tak no. právě protože já mám to, já o tom hovořím, že ve srovnání s těmi zeměmi, kde ty živelné pohromy jsou v podstatě na běžícím pásu, jako je Japonsko tak ta Česká republika skutečně má těch, ať jsou to povodně, nebo ať jsou to další pohromy, tak jich má mnohem méně. A já můžu porovnat, že si myslím, že ty záchranné složky v rámci možností zareagovaly dobře. A já mám i porovnání s tím Japonskem, kde to funguje na vynikající úrovni. Takže si myslím, že já jsem hlavně rád, že nějakým způsobem to nespůsobilo. Takovou rozsáhlou katastrofu, kterou tady věštila i mnohá média, ale opatrnost je vždycky na místě. No Nakonec se ukázalo, že ty následky ne, ne, nejsou tak hrozné, ale samozřejmě vysvětlejte tu člověkovi, kterému zničila dům, od, zničila střechu nebo auto. Tak, nejsou ne, tak hrozné, jak se očekávalo, tak, tak, ale lidé měli strach. Tak V každém případě no. v každém případě mi velice líto a je samozřejmě potřeba vyjádřit účast těm lidem, kteří, které to postihlo to v každém tak, případě. Teď je to hodně na pojišťovnách, taky, je a tak no. aby se k tomu ty pojišťovny postavili čelem, aby, aby skutečně ty nároky vypořádali tak, aby ti občani ty své obydlí a ty své majetky mohli co nejrychleji uvést do pořádku. Ono se říká, že ještě vlna přijde o víkendu nebo po víkendu, protože lidé pojedou na svoje chaty, chalupy, zjistit škody a teď to samozřejmě bude na pojišťovnách, jak se k tomu postaví, jestli budou zálohově vyplácet, aby lidé mohli a v včas každém. začít opravovat domy a podobně. No. A my v každém případě, v případě, že by byly nějaké prodlevy, v případě, že by občané měli problémy, tak za SPD můžu říct, že i my na poslanecké úrovni, na úrovni sněmovny uh, uděláme všechno proto, i budeme apelovat na vládu, aby se k tomu postavila čelem aby ty věci byly co nejdříve vypořádány ke spokojenosti občanů. No, pojďme k třem věcem. Jedno je moje téma a dvě jsou vaše. Vy jste rozbouřil mediální vody svojí kritikou CVVM, toho Centra pro výzkum veřejného mínění, které vám přisoudilo nízké preference a vy se domníváte, že máte větší a říkáte ano, ten rozdíl mezi námi odhadovanými preferencemi a těmi, co nám přisoudili, je záměrný na... na, na na objednávku, fakt si to myslíte, že CVVM pracuje jako na objednávku, že, vy si, že vám přisoudili 4% a vy si myslíte, že máte kolik? No tak, CV, ani není důležité to, co si myslím, protože my máme přeci jasné důkazy pro práci CVVM. To, no, je, to je to první téma. No. To je, agen, Když jsem to ukázal, jeden 2020 eh, SPD je přisouzeno v CVVM 4%, tím co hnutí ano, okolo 30% a pak tedy agentura Kantar, kde vám je přisouzeno 7,5. No. Tak, a já tady taky ukážu, přesně se podívejme, že ta agentura CVVM, ta nám dávala v září 2017 volební. Preference, stranické preference 4%. A přitom jsme pár týdnů potom v září v říjnu 2017 měli 10,64. A my už jsme se o té agentuře tady bavili my jsme se poříklad, o tom bavili, tak pojďme jenom rychle. Takže pojďme rychle, že třeba ČSSD dávali 8,5% bez skutečnosti. Počkejte, pane Okamura, díval jste se na, ten, na tu metodiku. Já jsem vás tady minule upozorňoval, že každá ta agentura která jak si schromažďuje data pro výzkum veřejného mínění. Má nějakou svoji metodiku. Někdo sbírá data telefonicky, někdo sbírá data přes internet, někdo sbírá data osobně, někdo to kombinuje a tak. Není to spíše tou metodikou. Víte, mně se ta politická objednávka moc nezdá, ale na tom jsme se neschodli už, uh, už tak, minule. Uh, Já jsem vždycky říkal, a tý ten průzkum agentury Kantar z neděle to potvrdil, že, a že průzkumy agentury CVVM v rámci SPD je potřeba vždycky vynásobit dvěma, abyste se dostali k těm správným. Ale Uh, a už jsme si taky tady říkali, jak je zákulisí agentury CVVM, no to že, je říkal, tam to propojení, no. že tam to propojení ah. na tu TOP 09 a ČSSD. Ale, no, ale, ve... ale spíš zarážející jedna věc, že agentura CVVM je placená z veřejných peněz. Ano. Je to agentura, která je placená z veřejných peněz a přesto opakovaně léta dělá podseknuté průzkumy. A já vlastně... já vím, ale víte, ano... Oni jsou placeni z veřejných peněz, ty služby si tam samozřejmě může někdo objednat, ale tyhle ty průzkumy jsou placené z veřejných peněz. Není to opravdu tak, že ta metodika je různá? Tak, na, na to, víte, vám, mě, na to mě... vám odpovím také. Víte, Máte jaký víte, důkaz? ono je totiž úplně jedno, jaká je metodika, důležitý je, jaká je ta informace, která vyplyne vůči těm členářům a občanům. A pak, když nějaká strana, jako třeba my, má třeba ve volbách téměř 11%, a ta agentura CVVM necelý měsíc před volbami řekne do médií, že máme 4 počkejte, ale oni, Tak to je. Lež. Já vím, ale jo, a oni je úplně jedno jakou máte metodiku. Po, počkejte, prostě je ale to buďme lež. spravedliví. CVVM před volbami v roce 2017 říkala, že máte něco o, okolo 7 volebních preferencí. To zase No je tak, pravda. Prosím vás. Tohle to jsou stranické preference. Ano, a teď mi no. řeknete jednu věc. Občanovi řeknete SPD má 4% a stranické preference. Nikdo neví, co jsou volební preference stranické. I ty volební nám dávali 7, no takže se sekli téměř o 4%. No, jo, ale neboci. tam, jsou tamy, no za, opět je, no, jiný, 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 počet strán. Nepočítáte s tím 5% po, po, počkejte, korem, Buďme spravedli. Počkejte, ne, já jsem spravedlivý. Takže i ty takzvané volební model, kdy nám dali 7,3 tenkrát, tak jako tak byl špatně více než o 3%, a téměř o 4%. No jo, ale, to znamená, no jo, ale ale počkejte, říkám, počkejte, ale já vím, já vím, ale nejspolehlivějším průzkumem veřejného mínění jsou ty volby samozřejmě. Ano, a ty ukázali. A ty přeci ukázali, že SPD mělo 10 celý Ale mohli také ukázat, že se vám mimořádně povedl závěr volební kampaně a přesvědčili jste víc lidí. No, a také mohl podle vašeho ukázat chybu CVVM. No, ale... Tak to, to asi těžko, protože například v eurovolbách nám CVVM dávalo mnohem méně, než jsme měli reálně. CVVM nám ve volbách pro evropský ale... parlament dávalo dávalo mnohem méně, ale reálně jsme měli přes 9% a například ČSSD dávali 8,5% a mělo ve volbách 3,95%. Úplně, to se tady, znamená, úplně dada, se tady neschodneme, ale pojďme k dalším tématům. To tématů. znamená, není to jenom o jedních volbách, no. ale prostě problém je, že, že některé agentury, neprveje, ne, že některé agentury buď jsou uplacené, nebo jsou diletanti, protože, <laughs> protože prokazatelně straní některým politickým stranám a oproti našemu skutečnému volebnímu výsledku vlastně nás počekávají. Ale já stejně nechci Dobře, Tématům. Pojďme k dalším tématům, pane Okam. No, no, je opravdu je jednu už, už příliš dlouho mluvíme jestli, o průzkumu. Můžu o jedné a nezlobte ono se. Ono tady nejde ani o Kamru. My budeme bojovat za náš program, ale jde o to, že se oklamávají ti občani. A ale to je ten Já problém. vím, ale znova, prosím, tak alespoň vnímejte to, že opravdu ty výzkumné agentury mají různé metodiky. Já prostě se přiznám, že nevěřím, že by všechny agentury nějakým způsobem já neříkám, měly nějaké zadání. Ale neříkám, že Dobře, pojďme k dalším tématům. A téma, které teď je moje. Jo, od CVVM, pojďme k bydlení. To, že situace na tom trhu bydlení je jako zoufalá, o tom se ví. Ceny nemovitostí, tedy bytů nebo domů, rostou jako raketově. Během dvou, tří let, tak říká o 100%, nebo v některých místech i, i více. Co je ale horší, je, že běžní lidé prostě si koupit nemovitost, ať už na hypotéku nebo za úspory, prostě v podstatě už nemůžou. V Praze uh, se platí okolo 100 000 korun za metr a odborníci uh, předpokládají, že ty ceny pořád ještě porostou. Že tam nehrozí pád cen nebo přehrátí té, té cenové bubliny, že pořád ještě porostou. No a politici na to říkají hm, stavební zákon. Vše všechno může stavební zákon. Až budeme mít nový stavební zákon, bude se stavět hodně bytů a ty ceny zlevní. No jo, ale i kdyby to tak bylo, jakože nebude. Protože ty současné ceny nemovitostí vyhovují především developerům. No tak to bude za několik let. A do toho vletěla paní Maláčová, která řekla, teď je potřeba ceny nájemného regulovat, anebo o tom aspoň hovořit. A já jsem nezaregistroval váš názor. Souhlasíte s ní nebo ne? Tak uh, my, náš názor uh, je na to, už dlouho prezentovaný. My už tady děláme asi dva měsíce kampaň, jsou vidět i billboardy po České republice, rodina na prvním místě a tam my představujeme kompletní program právě pro dostupné bydlení. Takže krátce řečeno, jenom k té Praze jednou větou. Tady se všichni politici bojí říct, a já to říkám na rovinu, že to zvýšení ceny bytů v Praze je kvůli tomu, že to tady hodně kupují rusové a další tyto národnosti. Proto mi navrhujeme, abychom přistoupili, když se podíváte na nové byty, podíváte se na zvonky, tak vám každý Pražák řekne, že je tady neuvěřitelné právě těch cizinců, dokonce ze zemí mimo EU, který zvyšují ty ceny bydlení. A musím říct si jednu věc. My navrhujeme, aby po vzoru Francie či Kanady tam už přistoupili právě k těm restrikcím vůči cizincům, kteří zhorušují jako vlastnictví, to Těch... A o to jsme se taky bavili, víte, to, mně se tohle úplně nezdá, protože. Co, by bránilo tomu, aby si, dejme tomu, nějaký ruský občan nebo ruská firma, nebo já nevím, ukrajinská, americká, to je jedno, tady zřídili českou právnickou osobu, která si to potom. Ten byt koupí. Ale o tom jsme se už bavili. Měli o tu regulaci nájemného, protože to by se dalo zavést hned. Tak, my to navrhujeme u fyzických osob, právě po, po vzoru tý Francie a Kanady. A další věc je, tak regulované nájemné, to je opravdu už zoufalý pokus ČSSD, protože ty jsou u vlády, tady za posledních 30 let byly u vlády spolu s ODS nejčastěji a nevyřešili nikdy nic. To je samozřejmě, není to ten model, který by byl funkční do budoucna. Tak, my navrhujeme za prvé. V tom, v, tom, v, tom, v tom se asi shodujeme, že regulovat nájemné na neomezenou dobu, to asi skutečně model není. Ale v, tu, v této chvíli, kdy bydlení se dostává mimo možnosti třeba mladých rodin nebo seniorů, není na čase uvažovat o nějakém mimořádném opatření, což mimo jiné to regulované nájemné samozřejmě mimořádné opatření je. Nikdo rozumný nemůže předpokládat, že by, bylo, že by mělo být na neomezeně dlouhou dobu. Ale pokud politici říkají, no tak až bude nový stavební zákon, tak všechno bude bezvadný, no tak třeba po tu dobu? Tak, znova říkám, to okamžité opetření, které je možno udělat po vzoru Francie a Kanady u fyzických osob je, aby abychom buď zdanili vyšší daní v případě, že to kupuje cizinec, anebo tam dali podmínku, že třeba až po pěti nebo deseti letech trvalého pobytu v České republice, to právě zavádí v těchto zemích, tak, aby teprve poté měli nárok na koupení bytu nebo nemovitosti do osobního vlastnictví. Ale, ty Chápu, další ale to regulovaný nájemný ne. Uh, no tak, regulace nájemného ne. Tak vy to není systémový řešení. Stejně no to není, může, ale stejně to musíte někdy no, počkejte, zase ale já to, na to upozornu. No, tak co s tím? Tak, co tak, s tím? Já Politici tady... říkají, že to všechno vyřeší stavební zákon. Já říkám, byl nevyřeší. Ale, já bych ale... se rád Dobře. tomu dostal. Uh, uh, co, teď, co udělat teď? Aby, tře, dejme tomu, od příštího roku to bydlení nějakým způsobem už nerostlo. Tak. Nebo bylo dostupnější, co tak. teda udělat? Tak, já se vám to v případě Prahy odpověděl, ale pojďme, říct, pojďme k dalšímu návrhu. To myslíte, že omezení vlastně cizinci... já, já, se, hlavně nemůžu dostat k těm návrh. my máme komplexní návrh, my, my, nemáme tento jeden návrh, takže já bych se k tomu rád dostal. Takže uh, my chceme, aby Státní fond rozvoje bydlení uh, přispíval obcím a městům k tomu, že my chceme zavést taky takzvané družstevní bydlení zpátky vrátit, aby ty města a obce mohly uh, obecní pozemky, městské pozemky dávat právě vzniklým bytům družstvům, je potřeba podpořit obnovit to družstvím bydlení v Rakousku, taky funguje, to není žádný socialistický experiment, je to naopak i v západních zemích, tak, aby dostali tyto, tyto družstva, dostali zdarma ty pozemky, mohli si tam vystavit ty bytové domy. K tomu my přidáváme, aby pracující rodiny s dětmi, aby měli skutečně výrazné slevy na dani. Máme do našich stránkách www. rodina na prvním místě, je to přesně propočítáno, první dítě, druhý dítě, třetí dítě. Chceme zavést pro pracující rodiny manželské půjčky až do výše 800 tisíc korun a nejenom novomanželské, není to omezeno novomanželstvím, ale pro pracující manžele bychom chtěli ty půjčky. Dále bychom chtěli zrušení daně z nemovitostí, z nabití nemovitosti. To už jsme navrhli ten zákon, už je ve sněmovně leží tam tři měsíce, protože i ty 4% výrazně zdražují ten nákup těch nemovitostí a vlastně je to další bariéra pro to, aby si lidé pořídili nové bydlení. A dále také chceme, aby města obce podpořili a rekonstrukci bytů právě sociálně bydlení pro mladé rodiny, pro seniory. Protože, já jsem si to zjišťoval, téměř v každém větším městě i v mnoha obcích, i menších městech jsou v podstatě městské a obecní domy, které jsou schátralé, jsou tam ve vlastnictví, nikdo tam nebydlí. A naopak, kdyby se ty byty jednoduše zrekonstruovaly a byla by nabídka, když někdo bude třeba 10-20 let platit, skutečně poctivě nájemné, tak aby poté přešli za podmínkou té pracovní minulosti jo. a třeba čistotresně řešit ty byty. To, to je to systémový zaši... Ne, já vám do vás nechci rýpat, ale myslíte si, že tohle to je. To no, systém... já myslím, že je to balíček velice systému. A, jak, a jak rychle by to mohlo naběhnout? Protože ta kritická situace s bydlením je teď. No tak, já si myslím, že vzhledem k tomu, že se tady v opravdu obrovské množství třeba prázdných městských a obecních nemovitostí, které by to šlo už jenom zrekonstruovat a za velice přijatelný nájem, Mysl... ze, ze, uh, už by myslíte tam. Myslíte si, že je takhle obrovské množství obecních bytů, no tak, které. tak, to se podívejte. Tak, to se podívejte do českých regionů, zvláště. To se podívejte, kolik obecních, obecních nemovitostí tam je prázdných a ty města neví, co s tím, protože tam není ta státní to, podpora. To, je, to je možná pravda. Pr pr protože tam není ta státní možná podpora. Pravda. Proto mi říkáme právě, že použít ten fond, fond, rozvoje bydlení, který dneska nefunguje úplně ideálně, aby se to mohlo jednou vše zrekonstruovat za podmínky pracovní minulosti čistého trestního a, a za to, za, to, motivačního faktoru, že po určité době poctivého placení nájmu, výhodného nájmu, tak aby to mohlo přejít ta nemovitost do toho osobní vlastnictví třeba za 20 let, tak to jsou všechno metody, včetně těch včetně danových odpisů, včetně těch výrazných manželských půjček. Dobře, může pro, pro to mít svoji, liku, může to mít to mít svoji prostě logiku. To komplexní balíček, z kterého samozřejmě, a samozřejmě to opatření třeba ale... v Praze, vůči těm cizincům i třeba v Brně, to si myslím, že je zcela na místě a je to po vzoru těch západních zemí některých. No to ano, ale tak... To jim to nemůže těm cizincům, kteří už ty byty vlastní, no tak jim nemůžete vzít. no tak to teď, ne, akt, no ne če, víte možná tady nedorozumění. Já nekritizuji úplně zásadně to, co říkáte, podpora družstevního bydlení, rekonstrukce nevyužívaného bytového fondu. To je samozřejmě všechno v pořádku. Já se se vracím do toho současného ano, stavu, jo, ano. Uh, protože to bydlení teď zdá se skutečně bude opravdu nedostupné. Ale, ale je, já vám to říkám, týdny, já se vám. A, řekl a, a, a ta výstavba to je, to, je, to je jak si dlouhodobé řešení. Ale, se, ale teď se ptám být. na to krátkodobé. Ale to nemusí být jenom výstavbou, protože já vám říkám, že třeba počet bytů v Praze je ve skutečnosti dostatečný, pakliže by to bylo jenom pro občany České republiky. Protože počet českých obyvatelů Prahy se v podstatě nezvyšuje a vlastně to zvýšení způsobují cizinci. Lidi se o tom, politici se o tom bojí mluvit, no. ale každýho Pražáka nebo člověka, který se bydlet v Praze, český občany se zeptáte, tak vám řekne, že tuhle tu zkušenost má a je ano, to, tak. To, to, je, to je, možné. No, to je možné, že tady skutečně řada cizinců a to, vlastní, ale, a to samozřejmě ale... disponovalo ty ceny tak, že vlastně bytů ve skutečnosti se postavilo po revoluci obrovské množství v Praze. Počet... Ale jsou jako se spekulativních důvodů, No jo, ale a tak dále. Tak, jo? No, dobře. Tak se na tom no, asi takže, takže my v SPD tak říkáme jasně, pojďme. český občan na prvním místě a pracující člověk na prvním no. místě. A to si musíme říci, že tato opatření znova zdůrazňuje, že k těmto už restriktivním opatřením přistoupily některé vyspělé západní země. A je potřeba asi nalí čistého vína a my to v SPD říkáme na rovinu. Takže ten stav by se mohl zlepšit, ano, dejme tomu ale... do roka. Do, do roka, jo. No tak počkejte, když stávající bytový fond, který chátrá na městech, na obcích, zrekonstruujete a uděláte z toho startovací byty, no tak to není nic náročného. Když by tady no já byla... teď nevím, a máte nějaké číslo těch, když, by, těch když, by by a... když by to byla restrikce na nákup nových bytů pro, pro, cizince, tak jak jsem říkal, tak samozřejmě ty byty se automaticky no dobře, ale a je tam mnohem ne, více zájem a i ceny. To chápu, restrikce pro cizince, no dobře, ale víte, jak tenhle ten zákon by dlouho trval, by to stejně neprošlo. No tak počkejte, ale, no tak, tak vy se ptáte, jestli to projde nebo nezastávající za no. vládní koalice, no. anebo se ptáte, jaké je řešení. My jsme opoziční strana. No já se ptám na řešení současné situace pro lidi. Já vím, že tohle to by teoreticky možná nějaký restrikce vlastnictví mohlo nějak jaké byty na trh přinést, problém je, že se to nedá zrealizovat. No, no tak v Praze se říká, že cizinci kupují a třetinu nových bytů. Jako, jo, říká, no. jako, a nejenom se to říká, i se to píše. To znamená, ten zásah by byl obrovský. A mimochodem, já vám chci říct, vy se mě ptáte, legislativní proces ve sněmovně nebo v parlamentu jako takový, přesně podpisu prezidenta, trvá v průměru 11 měsíců. To znamená, to jsou návrhy SPD, my jsme opozice, budou letos krajské volby, příští rok jsou sněmovní volby, občané to mají v rukou. A když no, chceme no. lacinější bydlení pro slušné lidi a dostupné tak bydlení, zakážeme. no tak to mají občané ve volbách v rukou, protože tahle ta vláda... Dobře, tak to te... vaše, na, vaše řešení jste řekl, regulované nájemné, nájem, nájem, ne. No tak Další není to věc... určitě cesta, že jo, tak která by to vyřešila. Dobře, no tak... tak. Věnovali jsme tomu skoro 10 minut, tak pojďme k dalšímu tématu. Víte, co mě zaujalo, a to je z parlamentní kuloárů. Komunisté otevřeně kuloáru, no, tak je to z parlamentu. Komunisté otevřeně říkají, že by si přáli zrušit ten Lustrační zákon. On původně, on, tak abych to vysvětlil, lustrační zákon tedy exponentům Komunistické strany, státní bezpečnosti a některým vojenským školám a tak dále, zapovídal vstup do státní zprávy. Ono se původně plánovalo, že by měl skončit v roce 96. Pak se to prodloužilo na neurčito. Myslíte si, že to je debata, která má smysl? No, já si myslím, že u toho lustračního zákona, on je totiž od začátku děravý, protože v podstatě vůbec nepostihuje ty agenty a ty spolupracovníky státní bezpečnosti, například u níž byly materiály skartovány, a těch byla opravdu řada. To znamená, v podstatě se ukazuje, že ty velké ryby ty, jak víme, tak často ty materiály se, se, jim nějakým způsobem podařilo nechat skartovat. A naopak ty malí ryby, kteří takové kontakty neměli, tak v podstatě tam v těch materiály zůstávají. Takže to jsem chtěl říct na úvod, že ten zákon je dost nedokonalý a ty velké ryby skutečně nepostihuje. To si myslím, že je pravdivě řečeno. Já si myslím, že samozřejmě bych si velmi nepřál, aby jakýkoliv agent STB v podstatě byl v těch jmenovaných funkcích nebo v těch funkcích, pro které je to dneska vyžadováno tak, aby se v takových funkcích pohyboval. Zajímavé mimochodem je, jak jsou některé strany pokrytecké. Já si vzpomínám minulém volební období, že se v parlamentu hlasovalo o tom, aby náměstci ministrů nespadali pod lustrační zákon. A vzpomínám si, jak jsem tenkrát na mikrofon kritizoval KDU ČSL, které tam říkalo no. neustále na mikrofon, jak je proti STBákům a jak je proti agentům STB. A potom v rámci koaliční dohody s nutím Ano a ČSSD hlasovalo pro zrušení povinnosti mít lustrační osvědčení pro náměstky. Teďko na myslíte, ministerstva. Si, že tam sedí teď STBáci? na těch já, ministerstvech, na místech náměstků se Já říkám jo? o tom, jaký zákon proběhl v minulém volení období a pro co zcela v rozporu se svým programem hlasovalo KDU ČSL výměnou za teplákový no v té minulé vládě. Jasně, možný, uh, taky no. taky spoustu různých náměstků. Sice nevím, jestli to byly estebáci. Mně jde o to, o tu principiální otázku, víte, protože je logické, že vzhledem k věku, už je to 30 roků, od, přes 30 roků od uh, sametové revoluce, tak vzhledem k věku samozřejmě počet aktivních lidí, kteří kdy byli v STB nebo absolventy různých vojenských škol a lidov, nebo členové lidových milicí. v k věku už jsou většinou v důchodovém věku. Samozřejmě je to skoro 30 let. Lidé, kterým teď bylo 35 roků, jsou v důchodovém věku. Ono jde ale o takový symbol. Ono jde o takový symbol. Zrušit nebo nezrušit? No tak uh, já nemám problém. Z problem. toho symbolického důvodu. Já vám říkám, já bych to nerušil za sebe. Uh, protože jestli někdo skutečně udával lidi a bonzoval je, tak já si myslím, že to není dobrá kvalifikace na to být ve vysokých a odpovědných pozicích, kde rozhoduje o životech ostatních. Tak, já si myslím... Ale si je, myslím, to, je to, víte, už je to, nepří, už je to trochu vyčpělé, protože skutečně ty lidi jsou poměrně vysokého věku většinou. Já to do? chápu, už tak je, ale, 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 to máte jako, já to nechci nějak porovnávat, omlouvám se za to srovnání, teď mě jiné nenapadá, ale když někdo má třeba někdo nějaký člověk, má třeba za sebou závažné trestné činy, že třeba někoho uloupil nebo způsobil finanční škodu velkou, no tak těžko byste ho chtěli, aby potom zpravoval veřejné finance ne, ne, na nějakém významném postu. Ne, aby bylo Protože... jasno, já, já bych ten zákon určitě nerušil. Já jsem byl, to řekl taky. Tak jo, na tom se naprosto. No a jenom, naprosto jenom na tom jenom se naprosto to... shodujete. Ale, ale na, na druhou stranu shodujeme se také na tom, že skutečné velké ryby uh, byly třeba ty expisy byly skartovány. Hmm. využili své kontakty, na obchodování a zařídili si své soukromé existence. To je všechno pravda. Uh, spousta lidí, kteří tam byli uvedeni v těch seznamech, vyhrála své soudní spory, takže celé ten lustrační martýrium. Se ukázalo jako nepříliš účinné, ale přesto má, má to symbolickou hodnotu. Je to tak. No. Jo, tak uh, já za sebe musím říct, že uh, já jsem se vyjádřil, jak jsem se vyjádřil. Já nevidím důvod, proč něco takového rušit. Ať to prostě vyčpí klidně, ale uh, jako tak, že ten zákon třeba už se nebude za nějakou dobu nikoho týkat. Ale já si myslím, že je to takový symbol, protože uh, přeci nikdo ty lidi neperzekuje, uh, Já si každé, uh, jako a nikdo jim přeci nebrání dělat jakoukoliv ne. práci, ale znova říkám, že na těch uh, vysokých pozicích, já myslím, že to je že to takhle. Takhle. Sami víte, že Lustrační zákon se nevztahuje na volené lidi, no takže kdokoliv, kdo bude volen v nějaké vysoké politice, jako třeba poslanec, senátor, no tak může zastávat i nejvyšší funkce, i včetně ministra. Takže to jako neomezuje zdaleka všechny. No tak a... vidíme, že Andrej Babiš dlouhodobě bojuje se soudy o svůj zápis v tom seznamu nějakých spolupracovníků, nevím na jaké, nebo důvěrník STB. Jinak. A je to tak nebo tak a už to trvá léta letoucí. Uvidíme, jak to nakonec dopadne. No jinak já ještě jenom jednu no. Pětičku. Omlouvám se, ale neumím si ještě k paní Maláčové představit, jak soukromé majitele domů, bytů, kterých je většina v České republice, jak jim bude zastropovat nájemné. Já si myslím, že je to je i přímo protiústavní záležitost. No, Pro, proto, taky jistý, navrhujeme, proto taky no. navrhujeme komplexní balíček řešení, ale jsme to probrali minulém uh, už na začátku pořádku. Komplexní balíček no. řešení, který to skutečně no. řeší systémově, aby měli no. pracující slušní lidé no. i, i seniori dostupné ono, bydlení. Ono, ono by to nebylo protiústavní, ono by to bylo trochu nesystematické. Ale reagující na tu kritickou uh, situaci. Mimo jiné to třeba zavedli teda v Berlíně. Jo, no moment, to, to ale týče ale, si... ale regulovaného nájemného si si pamatujete, tak už se tenkrát ty majitelé soudili, skončilo to ve Štrasburku a jestli si pamatuju dobře, tak ti to regulované nájemné, oni to vyhráli ten soud tenkrát. A, si bylo si to složitá problematika. No. A, a... Pamatujete si na to? Pamatuju si na ano. to, Stanislav Křeček, to ano. byl teď ten kandidát na ombudsmana, to byl ten předseda Združení nájemníků a no, dlouholetí, který to ten, tehdy ty... vedl. Já si na to dobře pamatuju, ale tam se to netýkalo úplně všech případů, ale... Ale Do, dobře. Takže jako ty nápady paní Maláčové, no, oni, oni jak mají zoufalý preference, tak vždycky něco už říkají. No dobře. Říkají hlava hlava, Ale prostě to skutečí. Do, si dobře, ale nechme těch, to nájemné. Tady se úplně neschodneme. Pojďme k dalším, dalším uh, tématům. No, vy jste zase udělal mediální vítr, jo. Vy jste udělal mediální vítr těm požadavkem jaký? na válečné reparace na Německu. Opravdu chcete po Německu žádat válečné reparace? Tak určitě bez zesporu. Uh, musím říct, že uh, je to skutečně velká částka. Podle kvalifikovaných odhadů to vychází na jedna jedná půl. E je to 15 tisíc miliard korun v té srozumitelné řeči. A musím říci, že v tom nejsem osamocený, protože, jak víte, tak Řecko a Polsko už oficiálně toto téma zvedlo. Mm. Řecká vláda, tak i polský prezident o tom už hovořili. Není to něco, co by bylo nereálné, protože, jak víte, tuším, že je to 10 let zpátky, CCA, tak Německo doplatilo teprve reparace za první světovou válku. Takže je to skutečně reálná věc. A hlavně no. jsem chtěl říci, že na základě i těch uh, poválečných dohod, tak Němci by nám měli ty reparace zaplatit. Já už jsem v loni interpeloval uh, premiéra Babiše, i ministra Petříčka zahraničí. Pan premiér mi teda odpověděl šokujícím způsobem. Ani jeden nespochybnil ten náš nárok pozor, protože ví, že ten náš nárok existuje, ale řekli, že nechtějí kazit stahy s Německem. No tak, to abych to uvedl na míru. Ano, postupimská konference nám přiznala nárok na reparace té zhruba částce, kterou říkáte, 15 tisíc miliard korun, ale Německo skutečně zaplatilo jenom zlomek, tuším se 15 milionů amerických dolarů, což byla, myslím, desetina, procenta. Mimo jiné z tohohle důvodu nejen z tohoto. My jsme se Spolkou republikou Německo, nebo tedy s Německou Spolkou republikou, neudržovali diplomatické styky až do roku 1973, takže ani teoreticky nebylo možné nějakým způsobem to vymáhat. Pak jsme s nimi ty diplomatické styky navázali, ale tohle to všechno skončilo v roce 1997, kdy byla mezi námi a Německem podepsána dohoda o přátelství a spolupráci, kde se prostě konstatuje, že všechny spory z minulosti jsou ukončeny a nebudeme s nimi zatěžovat těmi spory, ať už politickými, anebo právními budoucnost. A z tohoto se vyvozuje... Z tohoto se vyvozuje, že nárok na reparace tedy zanikl. Ještě tam jedna poznámka. Edvard Beneš v roce 1945 v, v Národním Národní schromáždění řekl, že konfiskace německého majetku tedy sudeto německého majetku, je zálohou na reparace. A toho se ty mocnosti chytly a Němci také. Ta situace je komplikovaná, ale v roce 1997 to bylo ukončeno. A vy byste to teda chtěl tu smlouvu jako zrušit s tím německým? No tak, zaprvé, sám víte, že jsou ty výklady právní dva minimálně. Já vím, já jsem jenom znamená... pro diváky zrekapituloval trošku ano, pár ano. klíčových bodů ano. té takže, problematiky. Takže sám víte, že jsou ty výklady dva a že naopak, že ta česko-německá deklarace, kterou já jsem neodsouhlasoval, já jsem nebyl v politice ani SPD, tak, že naopak to Německo si reparací nevyvinuje. Jo, to je zase druhý výklad. Další výklad je, a vychází to i z dohod, škoda, že to mám u sebe, já bych vám tady přesně ocitoval, že právě, že to, ten majetek sudeckých Němců, že se v žádném případě nemůže započítávat do případní reparací. To je jasný právní nástroj, je to, vyjádřili se k tomu i odborníci. To znamená, my v každém případě, já už jsem v loni i ve sněmovně, nejenom ty interpelace, ale navrhl jsem i mimořádný bod ve sněmovně, a zamítli mi ho ostatní strany, abychom o tomto téma tématu diskutovali, stejně jako to udělalo Polská, Polsko a jako to udělala řecká vláda také, nejenom Polsko, a abychom se k tomu prostě postavili k tomu tématu. A mě opravdu překvapilo, že hnutí ano, spolu jsou ve vládě s ČSSD, je tam taky KSČM a ty další strany, že nám ten bod prostě strany zamítly, aby jsme o tom být diskutovali. A máte? znova říkám, vláda velice dobře ví, že ty nároky tady existují, proto mi to v odpovědi na interpelaci ani nerozporovali, ale ten, na, ten názor, že protože nechtí pokazit s Německem. No, nezlobte se na mě, mně to trošku připadá tak, že jak Andrej Babiš podniká i v Německu, takže si to nechce tam znepřátelit, ale. <laughs> to jako, teda nevím, ale jako já budu přímý, to mi přijde protože... divoká konstrukce. On tam má jako chemičku a výrobce chleba, ne? Myslíte si, že by ho potrestali za to, že by nemohl vyrábět chleba a nemít chemičku, že by to takhle jako bylo až tak. No, obyšlené, víte, jak, víte, jak ne... já nevím, ale když ten nárok nerozporují, tak proč se ta debata neotevře? Já na to Já nevím, ale otázku. ne, tak, tak, víte, tak Andrej Babiš, tedy Andrej Babiš, jeho svěřenecké fondy vlastní v Německu, výrobce chleba, ten se myslím jmenuje Líken a, a, chemičku někde u Drážďan a tedy válečné reparace, to mi přijde trošku divoká konstrukce. Mimo jiné, uh, mě to třeba seba, divoký vůbec nepřipadá. Ne, protože, ne jako že, že, by Andrej Babiš blokoval tady tuhle debatu to, kvůli co, tomu chlebu, jo? Mně to, mě to třeba vůbec divoký nepřipadá, protože to, co třeba předvádí, uh, musím říct, německý mainstream a. Uh, vůči třeba vlastenské AFD, tak mě to tam opravdu akceptuje. V, v Durinsku, myslím, odstoupil premiér po jednom dní, když se zjistilo, nebo německá média se do něj pustila, že byl zvolen také tedy hlasy AFD v tom Ale to parlamentu. Ale to je to no. vlastně i taková nedemokratická šikana Bundestagu, kde vlastně přesto, že AFD získalo přes 10%, tak nemají nárok být ani ve vedení Bundestagu a podobně. To, to, to závaj, já chci a, jenom říci, že že jako to, co tam předvádí paní Merklová a, a, a ten. Mě už tam nic skoro nepřekuje. Je to dost nestandardní. Když jste to řekl o těch reparacích, ozval se vám třeba německý velvyslanec? nebo budete o tom debatovat? Ne, neozval se, Neozvali se. My to téma budeme opakovaně se snažit zdvihnout, ale za této vládní koalice to evidentně zdvihnout nepůjde. To znamená, musíme si počkat na další volby, jak jsem říkal, dvoje volby se ta, Počkejte, a ta dohoda z roku 97, podepsaná tehdy Václavem Havlem za naší stranu, by měla být teda zrušena, nebo jako její výklad by měl být takový, že se týká reparací. Nebo... Ale, ale tak když se podíváte i na ty výklady, které jsou z odborníků, tak odborníci říkají, že to nespuchybňuje ten nárok na ty reparace, takže ty výklady jsou evidentně dva. No to jo. A, a dokonce i v odpovědi to na jo. interpelace moje, Andrej Babiš i ministr Petříček, zahraničí za ČSSD, obojima jsem dal interpelace, tak ten nárok nespochybňují ani v jedné z těch svých odpovědí, takže to vidíte, hmm. že on to není tak černobílé. No, no dobře, no. tak uvidíme. Uvidíme, jak se tenhle ten boj a v každém případě platí, o reparace tedy no, podaří. No ne, otevřít, ale v každém, případě, tak... v každém případě platí, že Němci si vybudovali blahobyt po druhé světové válce z části z peněz, které, nálo, které náležely nám. A já si ale myslím, že by bylo skutečně ty vím, peníze žádat. Teď tady v tomhle pořadu si myslím do těchto historických, uh, historických souvislostí a závazků, a jestli si Němci vybudovali svůj blahobyt na, na, na penězích, které by jinak měli bývali zaplatit svým protivníkům ve druhé světové válce. Pojďme radši o to. A víte, co je nefér, že my jsme těm západním mocnostem ty půjčky a podobně v rámci druhé světové války všechny zaplatili, oni, oni na tom trvali. To znamená Česká republika nebo Československo bývalé Ach. zaplatilo jako jo, a Německo Ach. nám nezaplatilo. A to je prostě taky fakt. Ach. No, do, no dobře, tak je to váš názor. Já jsem tady jenom se snažil dát na stůl fakta nebo historické souvislosti, ale evidentně tohleto téma by vy, vystačilo na několik pořadů. Ne, a já mám taky fakta ne, na stůl. Nejenom, nejenom na tenhle. No, uh, pojďme k dalšímu. Uh, sledujete ty ceny? Ceny zeleniny a uh, <laughs> také piva? Co říkáte té debaty? Jsou dvě věci, to pivo. Zdá se, že vláda to trošku, jako, jak to říci, smotala. Uh, a národ se tím baví. Na internetu jsou tisíce a tisíce různých vtipků, že pivo točené do sklenice 10%, pivo točené do té samé sklenice nebo do kelímku na fotbale u stánku uh, 21% DPH, 15% nealko a tak dále a tak dále. A teď ty různé kombinace. Smotala to vláda. Andrej Babiš ještě řekl, že za to může nějaký ID, který vymyslel blbou tabulku, která teď běhá... Uh, po internetu, ale ona je v ní všechno pravda. No, je to tak, ukazuje se za prvé, se ukazuje, že ta vláda v tom má úplný maglajs. Jo, že už pravá ruka neví, co dělá levá. Druhou věcí je, že na místě znovu připomenou systémové řešení, které já už navrhuji snad 10 let, a to, aby se zrušilo DPH, Právě jako to je třeba v Japonsku, je to třeba ve Spojených státech a byla pouze taková koncová daň z obratu. To znamená, zrušili by se všechny ty čachry s DPH, to že, si ty, to, že se tady podvádí... No, to v Evropské unii nejde. Tak a to jsem vám chtěl říct přesně, toto Evropská unie totiž neumožňuje. Ne. A já chci říct jednu věc, že zatímco v těch super vyspělých západních ekonomikách DPH nemají, a platí se pouze koncová daň z obratu ja, v Japonsku. Třeba v Japonsku, ano, jo? Tak, e, tak právě. No, tak... A tím pádem neumožňuje čachrování z DPH. Takhle, my jsme tady daň stazer. z obratu, jak říkáte, ta koncová daň z obratu, my jsme ji tady měli do konce roku 1992. Pak bylo zavedeno daň z předné hodnoty. To znamená za dob socialismu tady e, ta daň z obratu byla. Od roku 1993 máme daň z přidané hodnoty. Takže vidíte, a já jsem e, jenom chtěl říct, když... to znamená, že to tehdy bylo líp vymyšlený. Ten, ten. No tak, protože zaprvé nemůže se podvádět mezi firmama, to, že jo, nejsou ty zmatky ohledně sazeb DPH. Prostě ten, kdo si to zboží koupí nakonec, tak třeba v Japonsku zaplatí plus 8%. Jo, Ve Spojených státech je to stát od státu různě. Takže já jenom říkám, že je to další galimatiáž způsobený v podstatě v rámci té Evropské unie, kdy už se v tom vůbec jinou nevyzná, všichni to popletou. Samozřejmě tristní je, že se v tom nevyzná ani ministrině financí a Sandrém Moskem. No, a už to, to zamotají kompletně. To... to znamená? My znova navrhujeme systémové řešení. Ostatně je to jeden z mnoha takových důvodů, proč z té Evropské unie, v této současná Evropská unie prostě nemá budoucnost. Já že mych... to DPH je složité. ale není to teda... jenom DPH. Je, je, to všechno se zamotává, všechno se byrokratizuje že výsledkem jsou jenom podvody, úniky a vlastně všechno platí nakonec ten občan, obyčejný pracující občan. A to je šílený. My jsme u té Evropské unie. Ceny zeleniny teď vyletěly do neuvěřitelných výšin. Za jednu okurku se platí okolo 100 koruny dokonce. Jo. A, a jaksi příčinou má být to, že na jihu Španělska bylo špatné počasí, byly tam větrné bouře a zničili tedy tu úrodu. A tím pádem teď zeleniny je prostě nedostatek. A teď se ukazuje také to, že my nejsme jaksi sobě stační. Nejen v výrobě zeleniny, ale i v jiných uh, potravinách. Uh, to je taky vina Evropské unie. Tak, pochopit... kdyby, nebylo Evropské unie, bylo by to lépe, myslíte? No tak, vzpomeňme si na to předtím, než jsme vstoupili do Evropské unie. My jsme byli v podstatě soběstačnou zemí, kde se pěstovaly u nás ty plodiny, které právě Češi používají, Češi moraváci slezaně používají pro svá jídla. To znamená, měli jsme svoji mrkev, brambory, cibuli, petržel a měli jsme své mléko, vepřové, hovězí. A právě kvůli tomu zrůdnému dotačnímu systému Evropské unie, v podstatě v těch daných zemích Evropy se nepěstují ty plodiny, které ty lidi vlastně v těch, ty daný národy jí proto v podstatě to způsobuje zdražení, protože my musíme vlastně potraviny, které jsou tradiční pro naše pokrmy, tak musíme dovážet ze zahraničí z západu. Ještě je to pokřiveno těmi uh, dotacemi. Tak oni vycházejí z toho, že tam se to jako vyplatí, ne, U španělské tepla, jinak by se No počkejte, musela... tak, tak, a tak to on ale... je to trošku jinak. O, Vzpomeňte tak. si pár let zpátky na Velikonoce, jak nebyly vajíčka. A všechny tady tenkrát překvapilo a došlo na moje slova, jak to, že vajíčka z Německa jsou levnější než česká. Protože Němci dostávají mnohem větší dotace. Ale ne, a já to, hlavu, já jsem, já jenom... Vy ty Němci mají vyšší platy, musí to tam být dražší se mi říkal, protože to, jsou to, ale to ví, levnější. To ví každý, no, to kde, kdo dojede do Drážďan do Aldy a vidí, že ty ceny potravin jsou skutečně uh, nižší než u nás. To, ví, to vidí každý, kdo, no, to, no, kdo si, si to vyzkouší. Ale já jsem chtěl upozornit na jednu logiku věci, že možná nemusí být tak od věci, aby se plodiny zemědělské pěstovaly tam, kde přírodní podmínky jim nejvíce uh, svědčí, až na to, že když dojde k takového maléru. Jako bylo to počasí ve Španělsku, no tak to odskud? No tak, proto no. by se tady neměla pěstovat řepka. Ona se pěstuje cirka na 9-10% osevné plochy, což je neuvěřitelné množství. Je, je, je to velmi hodně. A, a musím říct, a místo toho by se měli pěstovat právě ty cibule, mrkve, brambory a podobně. A nehledě na kvalitu, že když jsme, podívejte si, jakou mají kvalitu dneska brambory tady a kolik vám stojí. Souhlasi. To znamená, já když jsem jenom se tady řícti... ptal pana Faltinka, tak mi naopak vysvětlil, že ta řepka. Je pro tu přírodu dobře, protože má hluboké kořeny a když se to potom oře, tak je to hrozně výživné a vůbec nikomu to neškodí. No. Naopak pěstovat ti řepku se zdá být výhodné. No, ale jenom pro někoho. To znamená, jenom někoho. To znamená. Já, jsem jenom chtěl, já jsem jenom chtěl říct, a rozhodně ne pro běžné občany, tyto jenom stojí draho. A já jsem, chtěl, s váma souhlasím. No, a já jsem chtěl jenom říci, takže samozřejmě je to další důvod, nejenom DPH, nejenom pořád ta migrace a podobně, která je tématem, prostě být samostatnou, suverénní zemí a samozřejmě pěstovat si tady plodiny, které jsou pro nás výhodné, aby to lidé neměli drahé. Je to prostě úplně jednoduchá záležitost. No víte, vypadalo to, že se dlouho kočkujeme, ale tady s vámi celkem souhlasím. No určitě a um, já myslím, že už teďka i lidé ví, že to členství v Evropské unii nás opravdu stojí hodně peněz. Hmm. Pane Okamuro, náš čas vypršel. Já vám děkuju za to, že jste přišel do studia, za vaše názory. Tentokrát to bylo takové živější, co myslíte? No jasně a já jsem rád, že jsme probrali taky úplně jiný témata než obvykle, takže přeju hezký večer a těším se zase na příště. Tak jo, Tomi